pánové, my vás vítáme u dnešního videa. Dneska jsme tu společně, nebo já jsem tu společně s Banánem, my jsme Dreams a po dlouhé době natáčíme další video. Po hodně dlouhé době. No, po hodně dlouhé době. Dávali jsme si v létě pauzu, protože jsme byli líní. To byl tak línej, kámo. Samozřejmě, že Co ty. říkáš za všechny, kámo? Ne. No a dneska máme v plánu hrát Only Grass Challenge, nebo Only Green Challenge. Spíš Only Green. Hele lidi, aby jsme vám to vysvětlili celkově, tak jakože teďka bude Only Grass, ale můžeme být maximálně 5 sekund na jiné barvě. No. Takhle jsme se na tom nějak domluvili, takže asi budeme moct jet. Jedem? Jo. Počkej, začneme u hřiště. Mimochodem, dámy a pánové, pokud byste nás chtěli znovu podpořit, tak můžete dát like a odběr. Jo. Jako vždycky. A mimochodem, mám nový kolo, tady je samozřejmě reklama jako vždycky. Hele, tříska. Je, to je tříska. Hej, zase se objevil na videu, to je hrozný, kámo. Kámo! Ty vogo. Bacha na něj. Hop out the car flexing like Sylvester. No sir. No jo, musíš zaflexit, ne, na videu. Musí zaflexit, jasný. O xx minut později. Ne, takže lidi se prostě pochopili, takže náš úkol je dojet od hřiště na zámek. No ty vole, kámo, to bude složitý. To bude hodně trošku těžký. Hej, a ty stíny tam jsou hustý, protože my teďka natáčíme vlastně jak přes prostě kamery outdoorový, tak i přes normální mobil, což je hustý. Za 10 lajků vám řekneme, co to je za kamery. Já bych začal klidně jako, zajel bych do tamté uličky. Do jaké? Do tamté, napravo. Jako tam? No, OK. tam bych začal. Uličce napravo chceš začít, jo? Ano, chci. Nebo někde tam zajedem. Prostě. Vlastně, tahle ta kamera, to ukazuje na Banánka a na cestu. Tahle ta kamera ukazuje na mě, jak natáčím, takže takový behind the scenes. A tahle ta kamera ukazuje na Banánkovo kolo. Je kotě. Kotě. Počkej, je... Jedem, ne. Natočím ju. Já se bojím. Natáčíme. Pořád o kočce. Ne! Lidi, napište do komentářů, jestli byste chtěli nějaký gaming videa, protože my jsme teďka začali dost hrát hru, která se jmenuje Repo. Začneme toť. Jo? Tak jo lidi. Takže od této doby, co jsme tady, tak už se nesmíme dotknout ničeho jiného než trávy. To bude hád. Ne, kámo, chci říct si úplně na nejmenší. Mně se štve ofina, kterou tady mám. Chci říct si úplně na nejmenší. Trochu se mi třese ruka. Baví tě to? Ježíš, tady fouká, kámo. Kámo, co chceš? Jakoby, jsi na polu. Já vím, no. Lidi, pokud tady nikdo z nás nepíchne, tak já fakt nevím. Banán jako nečekaně na konci videa píchnul, ale to bohužel jsme nenatočili. Ty chceš nosit, jo? Já nevím. No já taky ne, no. Ale jako furt to můžeme si na polu, že jo? Jako jo, ale... Jo? Tak se projedem polem. Kámo! Co stalo? Ono to moc drncá. No, tak trochu to drncá. No, tak trochu víc, no, budu to muset dotáhnout. Pojď jedem, musíme ujet. Já nemůžu jet, kámo, když mám to úplně povolený. Tak si to zavol. Brá, mě se to úplně šouplo. Ještě nahoru. Tak si to utáhneme. Tak snad dobrý. Asi dobrý, no. Otestujeme to při nejhorších podmínkách. Ty vogo. Ej, jako drží to, ale já jsem si odjebal koleno. Když to si zase dělal. Odjebal jsem si koleno. Proč?
Kámo! Normálně, kámo. Ne. To jsem já, kámo. A tak jedem. Musíme se dostat tu zelenou. Ty vole. Hej, to je prostě hardcore, kurva. Hej, to nejde řídit prostě, kámo. Nejde, no, Magor to jednou rukou, co? Ty vogo. Jsme tu. Teda aspoň já zatím. Ty vole, ale teď jak, že? Když to tady nějaká lajna vidíš, tak poté můžeme jet. Moje světko! Kamo, cítíte tam tu zeleň? Cítíte ji? Já jo. Jdem na zelenou. Yes, tady je zelená. Jedem. Jsme tady. Co děláš? Jsme tady. Co? Tady, ne? Jo? Tady je asi jedna z těch nejlepších cest. Jo. To asi bude nejlepší, no. U lavičky bych dal time a napil bych se. No, kdybych měl pití, ty. Já mám nějaký. OK. Jo lidi, jedeme dále. Jsme si... Já bych jel už. Počkej, já teď kudy chci život. No, takhle to objedem. Nebo počkej. Nechcem vyjet, zkusit tam něco vyjet? To nevědeš, to je hrozně strmy. No, tak jedem. Já jdu každopádně tudy. A je prostě ten pěš bude tak. Ono je možnost jet i tudy, ty vole, no to si až tam. Kámo, bacha. Jo, tady je děura, Ty vole. A teď kudy pojedem? A jo, že no. To je cesta úplně na prd. Musíme nějak přejít tu cestu prostě asi. Nebo můžeme zajet tam a tam můžeme potom vyjet tam a tam možná půjdeme to potom. Nevím, to je takový trošku strmší. Zkus je za mnou. A co to je? Tak jsme tu. Co je to? Co je? Kdyby, kde to je, kámo? Spadla asi. Kdo? Kamera. Jo, tady. Ty vole. Je tady. Ten pišel spadla kamera. Jo, jistý. Já jsem ti taky vypl záznam. říkal, že to máš to. Hej, tak to je hustý. Hej, tam pěš to, když tu challenge nesplníme. Tak dostaneme trest. Dámy a pánové, jedno GoPro je lidi, musíme tam sakra dojet. Tamhle je ten zámek. Dokud nic nejede, tak bych šel na kraj té silnice a přejel bych to. Na to. Já to přejedu, kámo. Raz, dva, tři, ty vole. Kámo, I'm stuck. Ale máme to. I'm Jsme tady. stuck. Kámo, do prdele, tak pomoc. Vylez, ale tak jej. Ale já nevím. Ti mám pomoct. No vidíš, easy. Neprojedem tohle? To neprojedeš, vole, to ti je tak po to. Ne, není, však dívej, tam je zem. Myslíš, že to projedem? No, dobře. Tak jedem. Jedem tady. GoPro, drž, ale zradni. No, vole. Dobrý, jedem, nevzdáváme se. No dobrý, no, nevzdáváme se. Jo, přesně tak. Lidi, to mi až skoro po to. No, tak ale já se to nemůžu. Já si to říkal ty, tyjo. Není mi to po kolena, prosím tě, to je v pohodě, to se dá ještě. Kámo, bacha, kopřivě, bacha. Poprčit.
Lehce na hovno nápad. Ty tam nic nemáš? Ne, už jde. Dobrý. Jau! Popřivě? Popřiva teda. No, víc. To je důvod. Takže kolo musí zůstat tady, jo? Asi jo. Krása. Jdem? Já jsem tu v díře. Jen tak, kámo. Bacha auto. Na kraj, pojď. Jsem. Ty kráso. No, dost jsme toho projeli. Ještě kousek lidi, já už to cítím. Lidi, pokud to nezvládnem, Tak nám dejte vůdcu. tak přijedeme ke mně domů a dáme si každý žičku chili. Tak to nedáme. Ani prd. My to zvládnem, kámo. My jsme zvládli i nemožný. Odpadlo GoPro, ale to nevadí. My pořád žijem. Jo, kámo. A teď se na tebe narazil, super. A já mám celou popíchanou nohu od kopřiv. To je hot, ten boj. Peťo, jsi na silnici, kurva. Dělej Jak ještě. bylo? Dobrý, to jsi tak stihl. Jestli tady po tomhle s tím videu nebude ani jeden like, tak se fakt zabiju. Bacha. Jedu. Kary. Kámo. Goddammit. Koho to napadlo? No mě ne. Ne, tak tam je taky. Tak trošku dlažba. Tak 3, 2, 1. Raz, 2, 3. Dobrý. Teď já. 0, 1, 2. Dobrý, ještě jsem měl rozhodbu. Jde na mě. Lidi. Hele, je to fakt náročný celkem. Ale ty kamínky malý se nepočítá, aby bylo jasné. Upřímně, já jsem měl plánu natočit tohle challenge už jako delší dobu, ale nikdy jsem se k tomu nedostal ještě. Tak bacha, tady teďka musíme zase zastavit. Raz, 2. Nula, 1, 2, 3. Ty vole, to bylo těžké. Neviděl jsi to? Ne, jo, viděl. Pojď se. Ne, vlastně ještě tam to musíte třeba. To máš těžší. Už před. Jsem před. 0, 1, 2. Dobrý. Tak je. To je dlouhý. Pojď, tam je ještě malá tráva. 0, 1, 2. Teď já? 0, 1, 2. Dobrý. Teď jsem vyskočil úplně. Kámo, teďka závodíme normálně s časem. Kámo, na mém obrazu je krátce vidět Vagiat. Já vím. 0, 1, 2. Dobrý. Počítáš? Co děláš? Nepočítáš? To už ale bylo přes čáru. Myslíš? Jo. Aha. Lžičku soli. Jo, tak to zvládnu, já mám sůl rád. Dobře, tak jo. Kámo, já chci pro 0, 2, 1. 0, 1. Co? Co? Přemýšlím. Co? Počkej. 0, 1, 2. Dobrý, stěl jsem. Ježišmarja, tady je přejezd. To je blbé. A teď jak to uděláme? Nevím. Ale pokud nějaký pravidlo, no, to co není řečeno, to není zakázáno, ne? No, ale co není řečeno a mělo by být zakázáno, tak to dá rozum, že by mělo být zakázáno. My jsme neřekli, že nemůžeme chodit po kostkách. No, tak kostky nejsou tráva. A tak jako... No, právě no. To dá rozum. No, das vlak, tyjo, brm. Nejde nic, tak já jdu. Ne, to nemůžeš udělat. No, jak nemůžu, to nebylo řečeno. Hele, já nevím. Ale jenom jednou, pro tentokrát. Tak já jdu. Tak teda jdi. Když si máš zaplou GoPročku. Mám zaplou GoPročku. Já zkusím vzít jednou rukou. Jo, tak přebrodili jsme koleje. Nějakým způsobem.
Kámo, musíš už znát, že jsem chytrý, kámo, protože tady tohle by tě nenapadlo. Mě to napadlo, ale já jsem přemýšlel, jestli to fakt není jako podvod. Dobře, tak teďka nemůžeme zvedat ani kolo, prostě kolo musí být jenom na trávě. Neprojedeme to tam nějak, k tomu stromu? Počkej. 0. Dobrý, jsem stihl a ještě tam musím to nějak dojet. 1, 2, 3. Dobrý. Jo, druhá řečka soli, to se mi moc nelíbí. Já taky budu muset mít důležičku soli. Já to taky musím přebrodit. Takže bude 0, 1, 2, 3, 4, jo? Nic nejede? Nic by nemělo jet, tak pojď. Dobrý, 2 do 100. Jsem to stihnul! Stihl 100. Žádná říčka! Ten píš! Víš co, vem si kameru. Nic nejede, dobrý lidi. A natáčej mě. Dobrý, byl jsem. Kamo, hej! Tak si dáš žičku. Tak jo, no, dám si nožičku soli. No A jo. ty mě to zrychlil hezky. Trochu. Jo, příští to musíme udělat bez chyby. Tak a Tak. to je to tam. Budeš mi to počítat? Jo. 0, 1, 2, dobrý, zvládl to. Já. Jo, tady je co kopec. 0, 1, 2. Budíš kopec. Jakoby tohle je fakt náročná challenge. Oh shit. Jo. Nejradši bych tu challenge teďka zrušil, sedl bych se na kolo. I já bych normálně po silnici. Další pole, hej, já ty pole tak nesnáším. Kámo, zase pole. Kámo, ještě to pole tady máme. Ještě, že ho mám v pole. Tak jsme tady na silnici. Tak trochu. To je makačka. Jo, to sedem. 1, 2, 3. Dobrý. Jde auto, bacha. Čekám. Myslíš si, že bude lepší? Proběhnu to. 3. Dobrý. Teď já. 0, 1, 2, 3. Kámo, we did it! My to máme! Každý má už jednu žičku soli. No, každý má jednu lžičku soli. A tady je vstup do zámku. Jsme tu! We did it! Máme co? Asi ne, no to bychom nestihli. Leda, lžička soli. Dobrý, děláme to, tady je zámek. Tam někde jsme byli. Tady máme kola. Takže já doufám, že se vám to dlouhý video líbilo. Pokud ano, můžete nám dát like a odběr. Po dlouhé době jsme konečně natáčeli. A jo, tahle challenge byla důkaz toho, že tráva je nejlepší. Milujem travičku. Takže nice. No, dobrou chuť. No, to si velice dám. Měm. Mějte se a čau. Ahoj.